Ahoj, já zdravím mého prvního videa, dneska si zahraje Minecraft. Nevím, co dál, protože mě docela baví ten Minecraft. Já to mám docela už hodně těch modů a tak dál. Takže já asi ho zapnu a potom se vám ozvu. No, takže už jsem zpět, už se to načítá, takže já nevím, co asi dál. Já to, když tak to potom bude to asi na videu za 5 dní. Vyleželo, vyžijete, to budu stříhat. Já tu mám Forge, potom mod kreatury na auta, potom další. Takže já už to dám.